zastaví, když bude čas, jo? Nebude čas. Takže čas nebude. To říkám na rovinu. Už máme hodinu zpoždění. Teraz koukáš na moje fotky nebo co? Ne. To je malý jaroušek. Na puclík. Wow. Dneska nemáš. To jsem 16. To nevíš? Ty dávají magnetický nálepky. Dám to, ty. Jak říká? Úplně vás tam podporuji. Co tam máme? Je to tam. Právě, protože to tam letku si nemůžeš hejbat, když se přes vodu, víš? Igore, zvětšil jsem tě na dveře. To jsem úplně teď úžasný člověk. Jseš tam. Nebudeme se předjíždět. Jo, ohledně navigace. Pojedu vždycky první já, protože když se něco tak za to budu moc já. Nebudeme to šířit jakoby mezi tím, že on má špatnou navigaci a tohle. Když se to tak to je na mě. Poslední jede Lukáš, no, bude nám hlásit konec cesty, když se zastaví na semaforech, bude nám to hlásit, máme vysílačky ještě než odjedeme, tak se musíme V dětských domovech se chováme slušně, nekouříme, nepijeme alkohol, nemluvíme prostě. Všichni jste si to přečetli, takže s tím souhlasíte, takže víte, co se stane, když prostě... Takže slušný chování. Ale mohl by být problém, kdyby nás zastavili celňáci, jestli v tom někoho nepřevážíme zahrabanýho. Tam vidíš. No. Asi to mě.
To je hezký, to je jak jsem byl malej. To je malý jaroušek na puclích. Nezajdeš? Nebyl jsem tu, nevím co. Tak, jakou barvu bombónu? Oranžová, červená, žlutá. Pojď. To dokážeš, pojď. A pořádně, pojď. Dneska nemáš štěstí, no. Ne. Třeba fotbalově by ti to šlo líp. No, já myslím, že jo.
Tady máte hromadu hraček pro vás. Spravedlivě si to rozdělte, paní vychovatelka nebo tety, máte spravedlivě rozdělit. Ne, že někdo, všechno je to pro všechny. Jo, hlavní dárek tady pro vás. Hlavní dárek pro vás je tamhle televize. To vám tady taky necháme. Doufáme, že se vám to líbilo a teďka se pořádně zatleskáme. Ještě nejdete? Tam nevidí další, co tam zvládí Turuj! Tak, dobrý. Dobrý. Ještě. A za trop. Strašně moc chceme poděkovat této partičce mladých lidí, kteří si udělali čas a přijeli našim dětem udělat nádherné odpoledne. Děti byly nadšený, strašně moc se jim to líbilo. A vzhledem k tomu, že už je konec školního roku a děti jsou přesycení aktivitama od dětských dnů, přesto všechno tahleta akce se jim líbila, byli nadšení. Tak ještě jednou moc děkujeme všem mladým lidem, kteří sem přijeli udělat dětem takovýhle krásný den. Děkujeme. Čau. Vede si pěšky. Nic, tak jdem. Mějte se, čau. Čau. Běž tady ke stejdu, s bombon. Jaký jsi bombon? Žlutej, oranžový, červený. Červený, nedostaneš červený. Dobrou chuť. Jsou dobrý záběry. Brácha, to je tvoje kamera, sorry. Dobré, šel mě to stojí.
to tam. Moc mi to nejde. Je tím, že ten pompon prostě nechci. Viděli jste to? Viděli jste to? Jo, natočím tvůj pokoj. Tak, Nikola si proveď. Jo? Tak já se tady zvu. Kde máš postel, Lukáš? Spíš tam? Teď mám postel. Tam spíš? Jo. Paráda. Zamávejte nám, než to pustím dolů. My bychom vám chtěli jménem dětského domova Budkov strašně moc poděkovat za váš čas, za vaše úsilí a já tady nejsem dlouho, ale historicky asi doufám, že bude nějaké pokračování zase příští rok. Moc se omlouvám, že tady nemáme více dětí, ale jsou u rodičů na nějakých víkendových táborech a na propustkách, takže strašně moc za děti, když to nedávají až tolik najevo, protože jsou strašně moc natěšený, až odjedete a budou si to chtít rozdělit. Takže strašně moc bychom vám chtěli všichni poděkovat a ať se uvidíme zase příští rok. Díky moc. A zatleskáme všichni. Jedu na ty nohy. A nahoru jdu. Cvičíme. Neprojde bez mas, dobrý, projde. I kdyby nechtěl. Musíš. No teda, jsi doma. Měj se pěkně, Farbíčku. Třeba se příští rok uvidíme.
No, je, takový kousek, viď. Ty bombony. Chceš ještě vrchem hodit? Tam si od každý barvičky si mám aspoň jeden, ať máš, jo? Tam si červený, žlutý. Ještě tam oranžový. Ahoj, jdeš si záhazit s náma. Tak buď to můžeš do dírek, anebo můžeš ze shora, jo? Házet. No a ještě kousek, viď? Hezky. Hezky. Kde to jde, viď? Jo. Taky basketbalista, viď? Děláš to špatně, musíš... Takhle, jo. Jak to? Když Jarda přidá. Adar! Pan Bondar nebo slalom, kde je pan Bondar, jeden i druhý. Dobrý den. Já jsem Igor. Já jsem Andrej. On je Andrej, já jsem Igor. Tak kdo? Já jsem Andrej, on je Igor. Já jsem Igor, on je Andrej. A on je Andrej, já jsem Igor. Jo. A v obráceně to nebude? Ne. Ne. To jsi jistý? Ne. Já jsem Milan. Moniko? Nahrál. Dobrý? Den, čau. Takže moc se mi to líbilo. Moc se mi to líbilo a děkuju vám. Já natáčím. Ahoj, Martine. No, Martin smrdí. Počkej, ty natáčíš. Já natáčím. Dík. Tak všechno. Taková úplně veranda. Doufáme, že se vám to líbilo. To se můžeme vyfotit společně. Děkujeme moc krát, že jste za námi přijeli. Akce si myslím, že byla velice vydařená a dětem se určitě líbila. Všichni jsme spokojení a děkujeme za krásné dárečky. Líbilo se vám to, děti? Ano.
představíme náš tým a projekt. Jsme projekt BMW Run. Objíždíme celou Českou republiku. To je náš poslední dětský domov za 3 dny. A já se teda představím, já jsem Andrej, jsem z Trnova. Já jsem Péťa, jsem tady kousek od vás, jsem z Puchelny. Ahoj, já jsem Honza, já jsem z Hradce Králové. Čau, já jsem David a jsem z Pardubic. Ahoj, Jarda a pocházím z Jílníka. Ahoj, já jsem Lukáš. Igor, já jsem alkoholik. Mladé Boleslavy. Ahoj, já jsem Hanka, jsem z Velkých Hamrů. Čau, já jsem Dory a jsem taky tady z Velkých Hamrů. Ahoj, já jsem Gabča a tohle je David a jsme z Mikla Hradiště. Já jsem Igor, já jsem z Prahy. Máme pro vás tady aktivity, teď si projdete, za ně dostanete bonbonky nebo náramky, podpisy hereček a herců televize Nova a potom si dodáme hračky. Nechám tady, ať to točí. Já si jdu lehnout. Paintball, jdem si zahrát paintball. Máš míček? Nemám. Ty máš míček, nazvíme na něm míček. To jsem nehrál rok, ty vole, snad. Spíš roky. Jen tady rychle udělám slalom a jdem hrát tak ty vole. Já než to postavím, tak to spáš dohrát. Ty, míček. Mávejte, no to točí. Mám? Jo, hele, jdem, pojď, toč to. Jak si tvrdou. Koukej teď. A kamera pryč. To jsou ty děti ze Semil. Já jsem ji neplatil. Jedna, start. A on je zapojil do brány, jo? Tak ještě jednou. A pojď. Pojď. Hezky. Je tam. Tam půjdu po Praze. Ty budou bez tak moje. 31. Bylo mají už 40. Ale já ty víš. Opírej, jsi výličné, tak se neopírej, jak se chytní volantu. Ty jsi schrbenej. Tak. Super. Simonka taky, jo. Tak co, Simčo, uměla bys to? Co? Já bych si nějak poradila, co bych narodila hned první tetace, ale to by se nevadilo. Tak my vám chceme i za tety, i za nás vám chceme moc poděkovat, bylo to hezký. A já si to udělám, protože Bavoráky, to je prostě, je to
pro mě a jsme rádi, že jsme mohli mít takovéhle hezký odpoledne s váma a vlastně děkujeme i Titan za takovouhle akci a my ne. My jsme vám taky chtěli jakože za celé dětský domov strašně poděkovat, že jsme si tu akci strašně užili. Chtěli jsme to třeba všichni chtěli zopakovat. Strašně se nám to líbilo a vyrobili jsme vám takovou malou pozornost od nás. Ale je to jenom jedna teda. Je to jenom jedna, takže dám to asi šéfovi, abyste s tím tam nestali. A kdo je šéf? Tak tam doběhni. Musíš to být tady, jo? Jak se to zvládlo, jak jsem si představoval. Všechno vyšlo, až na ten Hradec, tak jiná krizová situace nebyla, takže suprový. Tomu patří. Já se omlouvám za Hradec. Tomu patří, myslím, že si můžeme zatleskat za to 3 dny. I bychom vám chtěli poděkovat teda. Děkujeme za super den. Děkujeme. Jste krásný. Děkujeme. Na kameru? No ty jo. A ještě jsem chtěla dodat, že fotky dáme na rajče, pošleme na e-mail, aby jste se mohli podívat na fotky. A budou i na Facebooku na BMW Runu a BMW Football. Tak přeze mě a tu stránku mám. Já taky! A teta taky! Jo, super! A je tam kamera, takže já se to díváme se, máváme. Na benzíce myslím, že to se takhle. To je. Tak je to jedno. Já tam dávám příspěvek, ty vole, kontroluju to a oni se tady mezi tím motěj. Teda omlouvá, no, že to tak hezky zakončil. Repete. Okay. Takže ještě jednou, díváme se. Jsou tady všichni. Teď máváme.